Vítáme vás u sledování 6. listopadových zpravodajských novin. Kostel svatých andělů strážných ve Veselí má zvony Jana Pavla II. A blahoslavené Terezie z Kalkaty. V Uherském Brodě se konalo oblíbené uspávání studánek s pestrým kulturním programem. Na mnoha místech v celé republice si lidé připomínali události 17. listopadu 1939 a 89. V Ostravě pořádala pietní shromáždění u pamětní desky obětem komunistické totality Konfederace politických vězňů. Kromě pamětníků a politiků přišlo i hodně mladých lidí. Já se jmenuji Anna Krestová, jsem tady z Biskupského gymnázia z Ostravy Poruby a jsem tady za skauty ze Staré Běle. Přišli jsme tady dát kytku nebo věnec tady k památce pádu komunismu a vítězství demokracie. Díky tomu vlastně můžeme tady být za skauty a můžeme toto oslavovat. Dovolte, aby vás přivítal a pozdravil v našem městě Ostravě předvečer 17. listopadu, kdy si připomínáme události z listopadu 1989 i z doby dřívější. Vzpomínám si, že jsem byla u babičky, seděla jsem na gauči, koukala na televizi, bylo tam hodně lidí, na nějaké cestě pochodovali, byla tam jako sametová revoluce, pořád jsem hledala ten samet a nenašla jsem ho. Bylo mi 6 let. Vnímám to tak, že si připomínáme konec období nesvobody, konec období, kdy byly naše volby předem dané a nebo jsme si vybírali ze strašně mála. A nastalo období, kdy jsme si mohli vybírat a měli jsme svobodu, kterou jsme někdy zneužili, někdy neuměli využívat, ale snad už se blíží doba, kdy prostě využívat budeme moct. Při mši svaté v kostele svatých andělů strážných ve Veselí nad Moravou požehnal olomoucký biskup Josef Hrdlička dva nové zvony. Byly odlity v dílně zvonaře Rudolfa Pernera a váží 1700 a 2700 kg. Jejich žehnání a zavěšení bylo součástí oslav 750 let od první písemné zmínky o městě. Zvony po všechny věky, které oznamují věci radostné, velké, slavné, ale i smutné, bolestné, abychom společně nesli břemena jedni druhých a také se uměli společně radovat a především zvou do chrámu. A ten veselský kostel je překrásný a to shromáždění, které se tam dnes sešlo, bylo opravdu úžasné. I ta atmosféra. A také bych chtěl říct, že jsem nikdy za 21 let, co světím zvony jako biskup, jsem teda nesvětil zvony tak veliké, majestátní, jako má vaše město. A to, že jsou zasvěceny dvěma tak významným našim vlastně současníkům, matce Tereze a Janu Pavlovi, to je taky úžasná výzva, takové nadějné znamení. Svou 22. zahraniční cestu podnikl Benedikt XVI. Do afrického Beninu. Během své návštěvy podepsal apoštolskou exhortaci, v níž vybízí katolíky celého kontinentu, aby se zasadili o usmíření a prosazovali spravedlnost a mír. Dalším motivem papežovy návštěvy bylo 150 let přítomnosti křesťanství v Beninu. Papež také navštívil hrobku kardinála Bernardina Gantina. Novým nunciem v Itálii a republice San Marino se stává monsignor Adriano Bernardini. 69-letý arcibiskup dosud působil jako apoštolský nuncius v Argentíně. Na jednom z nejdůležitějších diplomatických postů svatého stolce nahradí svého krajana monsignora Giuseppe Bertella, který byl v září svatým otcem jmenován předsedou guvernatorátu městského státu Vatikán. Rozsáhlá výstava věnovaná španělskému architektovi Antoniu Gaudímu a jeho barcelonské bazilice Sagrada Familia bude otevřena ve Vatikánu. Její součástí budou také originální modely slavného kostela, plány a architektem navržené liturgické předměty. Velký prostor je věnován Gaudího duchovní inspiraci. V křídle Karla Velikého bude výstava otevřena do poloviny ledna příštího roku. Cenu paměti národa uděluje sdružení Post Bellum Osobnostem, které se u nás zachovaly statečně v době totalitních režimů 20. století.
Letos byla jednou ze čtyř oceněných řádová sestra Anna Magdaléna Švarcová. Členka řádu bosých karmelitek byla v 50. letech vězněna. Po propuštění se zapojovala do aktivit proti režimu a později byla v úzkém kontaktu s disentem. Prahu navštívil pařížský arcibiskup kardinál André Vintroas, zúčastnil se odborné konference a byl hlavním celebrantem mše svaté v pražské katedrále. Při liturgii v předvečer svátku patronky hudebníků svaté Cecílie zazněla Dvořákova lužaňská mše v provedení orchestru a diecézních sborů. Pařížský arcibiskup navštívil Prahu v den výročí slavnostního zahájení stavby pražské katedrály. Rozvoj zhruba 500 měst a obcí už téměř 20 let omezuje blokace církevního majetku. Situaci by měl vyřešit připravovaný zákon o narovnání vztahů mezi státem a církvemi. Na jeho podpoře se na svém setkání shodli předseda Svazu měst a obcí Dan Díránek a pražský arcibiskup Dominik Duka. Přítomní byli i zástupci Ekumenické rady církví a Federace židovských obcí. Vánoční strom i adventní věnec zapsaný v knize rekordů se už rozsvítil na náměstí v městečku Miroslav nedaleko Znojma. Novodobou tradici v obci zahájilo rozsvícení rozměrného věnce před 11 lety, kdy dostal certifikát stvrzující zápis mezi české rekordy. Na jeho tvorbě se každým rokem podílejí místní firmy i obyvatelé. Rekordní průměr se pohybuje kolem 7 metrů. Nakladatelství Refugium představilo svou novou publikaci z edice souborného díla kardinála Tomáše Špidlíka. Dosud knižně nevydané vatikánské promluvy z let 2005 až 6 napomáhají k oživení vztahu ke slovu, jež Bůh církvi daroval. Nový svazek s podtitulem Nedělní zamyšlení s Tomášem Špidlíkem umožní prožít nastávající církevní rok s myšlenkami nedávno zesnulého kardinála. Jednota Muzika Sakra připravila už po 16. tradiční svatocecilské setkání v brněnské katedrále. Pro stovky věřících i příznivců chrámové hudby bylo i tentokrát nevšedním zážitkem. Toto setkání se uskutečňuje vždycky v sobotu kolem památky svaté Cecílie, patronky chrámových hudebníků, a má povahu jakési výroční pouti chrámových varhaníků, zpěváků, hudebníků do srdce diecéze, tedy do katedrály. Zde se slaví slavnostní mše, při níž Bohu společně děkujeme za dar hudby a při níž také Boha prosíme o požehnání. Tradičně se v závěru liturgie vždycky uskutečňuje předání takzvaných kvalifikačních osvědčení těm, kteří ukončili, kteří završili svoje hudebně liturgické vzdělávání na takzvané varhanické škole. Při svatocecilském setkání jsou také vždycky prezentovány nové publikace muziky sákra. Dnes je to 11. sešit edice Varhaní preludia. Jedná se o soubor preludií na všechny písně k Panně Marii, které máme v kancionálu. Zvláštností letošního svatocecilského setkání je provedení kompletního cyklu biblických písní Antonína Dvořáka, dlouholetým operním pěvcem a také chrámovým varhaníkem panem Richardem Novákem. Naše jednota Muzika Sákra se takto chce připojit k letošnímu dvořákovskému výročí, kdy si připomínáme 170 let od narození Antonína Dvořáka. Jedním z témat letošních oslav Dne české státnosti byla česká měna. A to z pohledu postav vyobrazených na současných bankovkách, jejichž autorem je grafik Oldřich Kulhánek. V knize Česká měna pojednávají o zobrazených postavách eseje, napsané významnými osobnostmi současnosti. Tyto postavy byly v roce 1993, kdy vešly v platnost tyto bankovky, vybrány, vybírala je celá odborná komise a my hledáme tímto projektem takové sdělení, vlastně proč byly vybrány tyto postavy. Proč zrovna těchto konkrétních 8 postav od Přemysla Otakara I. po prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. A hledáme odpověď na to, co nám tyto postavy mohou sdělit dneska. Jaký je jejich odkaz pro nás dnes v současné době? Protože všichni známe z učebnic, že to byly významné osobnosti. To jako všichni víme. Ale v čem? V čem konkrétně?
A samozřejmě pak je tam i taková kapitola, která pojednává o té současné emisi z hlediska bankovnictví, takže čtenář dostane komplexní informaci, jak vznikala ta současná emise a jinak takovou zajímavou mozaiku esejí. Pán Bůh stvořil člověka, nestvořil nás pro peníze, ale abychom nemuseli dělat výměny obchod a honit krávy, koně, velbloudy, tak máme peníze. Ale je to jenom nástroj a záleží na nás, jak s ním dokážeme zacházet. Zejména v dochovaných dobových památkách přiblíží expozice Život a dílo královské dcery a zakladatelky řeholního řádu ohlas její charitativní služby ve výtvarném umění, její dobu a její odkaz. Zájemci o kvalitní vzdělání pro sociální, humanitární či charitativní práci mohou získat informace o nabízených oborech, souběžném vysokoškolském studiu i o dalších aktivitách školy. V Bonver aréně bude možné nakupovat originální vánoční dárky a sledovat kulturní a sportovní program. Patrony 6. ročníku akce na podporu neziskových organizací jsou basketbalisté a Karel Loprajs. Zádušní mši svatou za císaře Karla IV. Bude ve výroční den jeho úmrtí celebrovat pražský arcibiskup Dominik Duka v metropolitní kapitule svatých Víta, Václava a Vojtěcha na Pražském hradě. Teologická fakulta Jihočeské univerzity a Filozofický ústav Akademie věd pořádají setkání u příležitosti prezentace nově vydaných překladů děl významného dominikána a učence 13. století. V Domě léčby bolesti s hospicem svatého Josefa bude strom slavnostně rozsvícen po mši svaté. Účastníkům symbolicky připomene všechny blízké, kteří už odešli z našeho světa na věčnost. Na Jamajce, v Indii, Nepálu, Gruzii, Mongolsku a na dalších místech světa fotografovali studenti Caritas při svých studijních pobytech a pracovníci arcidiecézní Charity na misiích. Akci uspávání studánek připravili pořadatelé, včetně skautů v Uherském Brodě. Pro děti bylo na náměstí připraveno krátké vystoupení v podání klaunů a dětí z uměleckého kroužku. Po něm se všichni odebrali v lampionovém průvodu ke kulturnímu domu, kde na ně čekalo další překvapení. Dnešní akce uspávání studánek má již 8letou tradici a vznikla vlastně tehdy, kdy jsme přemýšleli nad tím, aby se děti rozloučili skutečně s tím rokem, protože pro dospělé se dělá spousta akcí a i děti se můžou důstojně rozloučit díky uspávání studánkem s rokem. Program byl velice bohatý. Tentokrát jsme si na pomoc zavolali klauny, kteří rozesmáli, roztančili celé náměstí, ale čerpali jsme i z domácích zdrojů, kdy jsme pozvali herce z dramatického kroužku při základní škole Mariánské náměstí, kteří nám zahráli vlastně pohádku o veliké řepě. Dětem se pohádka líbila, celé náměstí pomáhalo vytahovat řepu. Mám pocit, že rok od roku je to náměstí zaplněnější, protože sjíždějí si děti již z dalekého a širokého okolí. Teď následuje hudební koncert skupiny Family Pavla Nováka, kde si děti zase zařádí trošičku.